that brother who you. I'm that brother who you. Trying to kill my crew. Trying to kill my team. Zdravíčko banáni, tady je klasický Balalaj a vítám vás u dalšího pokračování Náhodou Mafie 3. Jen tak na úvod mám dvě informace. První informace je taková dosti nemilá, protože jsem včera nahrával právě video z Mafie a nahrálo se mi to dost blbě, takže jsme vlastně už pokořili tu Burkeho misi, kdy jsme vlastně měli osvobodit to město a aby jsme vlastně přenechali tu nadvládu s tím alkoholem právě Burkemu. Takže to se bohužel nenahrálo, no, takže to nemám jak udělat, už jsem musel začít hrát všechno znovu od znova, což se mi samozřejmě nechce. Takže další informace, která je důležitá, je ta, že teďka nemám vůbec moc času na nahrávání. To znamená, že nebudu ty videa tak často. Samozřejmě chci dohrát Mafii, chci tam určitě dohrát třeba Drive Club. Samozřejmě těch dalších her, co tady mám, je docela spoustu, že jak jsem ten seznam psal na Facebook. Ale bohužel prostě skrz práci a ještě teďka mám něco jiného, vedlejšák nějaký, takže prostě fakt nestíhám. A je to proto, protože nahrávání je moje záliba, můj koníček, takže bohužel tohle musí jít na vedlejší kolej. Takže doufám, že to pochopíte a budete to s nějakým způsobem tolerovat. Pokud ne, no, tak mi to celkem fuk. No, nicméně, vrátíme se teda zpátky ke hře Mafie. Máme teda tady zaktivovanou misi Promluv si s Bručounem Donnellym, takže jsme vlastně tady v tom baru, kde on je. Takže jdeme za ním a dozvíme se vlastně další úkol, co musíme udělat. Salutations and all that shit. You bear? Nikki sent me. Oh, gonna marry that girl someday. Bear Donnelly. I own Nikki's da. Everything. He has me keeping an eye on the Robert O. meatpacking plant. Who's running things over there? Nutjob by the name of Sonny Blue. Lets a room out to the butcher's loan sharks. Protection guys too. If they can't do it there, they put the hurt to people in the street. Any chance Sonny's around the Robert O.? Fuck no. Sonny only comes around to scare his people into shape. But I'm here and one of his boys, a fella named Ralph, got caught skimming. They're working the bloody bastard over in the slaughterhouse to find out where he's got it stashed. Might be beneficial to pull his arse out of the fire. I'll see what I can get out of Sonny's goons. Watch your ass, Bear. Sonny Blue's people are scared of him. Might not talk. Why not make him more scared of you? Přesvědčovací skupinky, je to něco novýho? Co nám řekneš dál? Heard you made life hell for Carl at the distillery. Let's see if you can do the same to Sonny Blue. No. Takže to asi, když si promluvím s ním dál, co nám zase řekne? Heard you was friends with Danny too. Goddamn, fucked what Marcano did to him. Aha, no, takže nic moc extra. Takže se teda teď podívám, co musím, jo. Tady mám mě, aha, jasný. Teď máme vlastně další mise k tomu, aby jsme tady tuto čtvrt nějakým způsobem osvobodili. No, nejbližší je tady tato. Ochrana, zbývající poškození 20 000, aby jsme to dostali pod svoji nadvládu. Aha, aha, jo, tak to berem. Jak je to daleko? 90 metrů? Hele, tak tam doběhneme. Nebudu si brát ani auto, to je si myslím úplně zbytečný. Tak, tady to hnedka už čeká. Ho! Pojď. Hned se zavoláme. Ho! Kvíz! Jen doufám, že jinou nezavolá Benga. Jo, naštěstí to je v pohodě. Tak se skvěme tady. No, pojď. No, pojď za mnou, pojď. Dostaneš přes budku, ty šulinku. Ježi, on vždycky se tak nakračuje, kdyby nikam nespěchali, ty vole. Tak, jeden srovnanej do letě. Time for negotiating has done and gone, dipshit. You had your chance to make this right, you just take it. So what's happening here is on you. No pojď. No pojď, frajere, ukaž se, ukaž se. Ohohohohohoho. Hej, hej!
No, přebíjí, přebíjí! No tak. On někoho zavolal, že? Ten Parchant, no jistě. No to jsem mohl čekat. No tak se skováme. Jo, je tam. Pěkný hlavy dostali ty Parchanti. Takže, jedno teda máme srovnaný se zemí, co tam máme dál? Co tam máme dál? Má, aha, aha, to tady bude blízko, jo, tam je další. Teď už poškození jenom 13 700, což je taky docela v pohodě, jde to docela rychle. Jak je to daleko? 211 metrů, no tam si přejedeme, to samozřejmě vystřihnu. Je to určitě jedna z nudných pasáží. Je to hodně rychlý? Už jsou tady? Tohle se zapálí sám. Měl bych někoho vyslechnout, ale jak se dostat dovnitř. Jo. Ani dovolá policajty, kurva. All the shops paying protection up to the boss. I know where they are. Najmo, najmem si ho. My crew will be in touch. Ty Parchante. Jsem rozřízl. Musíme utíct, protože tady tohle asi nevyhraje. Bohužel ty... Sorry kámo, ale já jsem musel udělat. Musíme utíct. Berem... Je, au, policajti. Kurva. Utíkej. No, utíkej, nebo nás zabijou, dělej. Jeď, utíkej, ty vole. No, už jsem pryč, no, ale to teda ale bylo fous. No, nějaký další policajt, berem auto. Zas pojedem teda do té... Já tam ještě musím zpátky? Já nevím, co tam je, pane, co tam musím vzít? Otevř to. Jo, takhle. Ani, to se mu bude muset zabít, no, bohužel. Au. Ještě tady. Ještě tohle zvládnem? Jo, zvládli jsme to, tak musím utíct. Já nevím kam utíct. Aby mě nehonili, kurňa. Oh! Tam jich je policajt, tak se dělá v běží, jo, musím utíct. Kurva, co to. Hej, tady ne, a jo, tady taky se dá. Nevím, co je tam to modrý právě, to se nestačí vzít a nevím, co to je. Tady něco bude, to vezmu. Tady se prozatím jak skovám. A budu při... No, teďka tady nějaký policajt, tak musíme utíct. Te čurák!
To jsme tu, jedu dva. Ty bože, myslím, že mě zabije, dva, jo, to je parchant. Nemáme playboy, ha. Není nic, potřebujeme auto, aby jsme mohli ujet, tady zase je. Potřebujeme auto nějaký, rychle nějaký auto, jinak jsme v prde, a tady. Jeden do prdele. Tak už se teda policajtu zbavil, bylo to kurevsky náročný, ale naštěstí je to v pohodě. A tady sedí u těch hejzlici. Ne, nebudeš. Nebudeš nikoho volat, ty šmejtko. Já nevím, co jsem teda jako ještě nevyhloupil, nebo... Ale to jsem asi ještě nedělal, to je možná něco jiného, nevím. Vezmu peníze... A tohle vymlátím, jo. To je nový poškození, a? Tak to je v pohodě. Ale hlavně teda zbavování těch policajtů teda bylo fakt urputný. Ono se to nezdá, ale oni jsou jako docela obtížní jako. Ještě k tomu, když vám můžou pneumatiky rozstřílet a úplně docela rozdelmovat auto, tak je to docela mazec. Což jsem úplně nečekal, jako bych pravdu řekl. Pěkně, peníze máme. No, každopádně... vezme si jako auto. A kam ještě musíme jet? Aha, ještě. Ještě tady nám to chybí. Tak pojedeme sem. Jak ho vyhodil. Zastřelíme je za. To je tak jako na pomezí, takže to by nás mohl policajti možná vůbec nemuseli řešit právě. Otevř to, prosím, než ty to otevřeš, tak uteče půl dne taky. No ale jdeme ničit. By tady někde vzadu měli prachy? No jistě. Akorát taky by se měli takovýhle prachy, ty vole. No. A co teďka ještě? Tady vezmeme součástku. No. A ještě teda bysme měli, toto je... A ten... je docela daleko. Právě. Blíže teda tady tohle, že? Jo, tak zajedeme senka. Chtěl by to teda za nějaký auto. Takže si půjdeme vypůjčit auto. Hele, tady třeba vezmeme brouka. Takže jsme teda tady a jdeme teda dodělat ten zbytek. A jdeme ty prachy, já ty jsou tam, aha. A nechu. Peníze bereme, kolik tady máme. Drž piču. Oho, tak ty ten si ho pěkně nabral. Máme jeden nějakého dalšího tady. Tak, parchante.
Každopádně potřebujeme peníze, tady jsou 250. Ale tak já nechápu, proč furt volají ty policajty, když jim člověk chce pomoct, osvobodit je, ty vole. A oni furt volají Benga, kokotí. Tady je pěkný obnos. Jo. Pěkně. Ještě 400. Kde je? Tady je, ne? Jo. Cože, jak? Jako, dobře, borec. Tady ještě by někde měly být nějaký... Cálenzít, víte? Please? Ty parchante. Čelo! Pěkně, poškození bylo maximální splněno. Tady si vezmu pěkně vestu. Takže teďka bychom si zase měli zpátky promluvit s Bručounem. Tady si vezmu nějaký auto, tam třeba si ukradneme vzadu. Takže jsme teda u toho Bručouna, Donnellyho, a jdeme si teda s ním promluvit, co se nám díky němu, že jsme mu pomohli, otevřelo přijmout. Sonny's back over at the Robert O. His language has taken an especially colorful turn of late. I take it the butcher didn't appreciate Sonny's loan sharking and protection rackets being disrupted. You got that right. And the Shinola has hit the fan. Sonny set on getting things back to normal. You know, keeping his people more scared of him than you. We'll see about that. Keep your head down till this is over, hear? I hear Sonny's a bit pissed at some mysterious colored fella disrupting his business. Even went all the way down to the meatpacking plant to wait for him. Tak úkol máme jasný. Konfrontovat Sonnyho... No, takže... A ten je, ty vole, daleko. Hodně daleko. Každopádně jasný. Tak... to si myslím, že ještě dneska teďka zvládnem a pak bych to teda ukončil. Takže jedem teda zatím šmejdem. Takže jsme tady, kterou jsme vlastně stejně už jednou byli. Takže tentokrát snad už to bude mírně vyčištěný a nebudou tady žádní hajzlici. Ale... jo, jsou tady. Tak ať si vyvarem nějakým zbytečným komplikacím, tak je tady pěkně rozjebem pomalu. A on je nahoře, aha. On je nahoře, takže si musím dostat nahoru. Hehe, jsi to zasekl od dveře, debil. No. Krasavec. No, tak to tady zkusíme vzít tady nahoru. Jo. Aha, kruci. Nikovlad nebudeš, kamaráde. Ani náhodou. Necháme si jinou zbraň. Ty parchante! Chcipni, ty vole, už si myslím, že nechceš chcipnout, ty šmejde. Au! Hlava pěkná! Tak ta se pěkně povedla. Hele, prachy. Berem prachy. No a ten je kde teda?
all your... Are you... Ty šmejde. No tak střílej! Ježišmarja, to trvalo. You know what that butch is gonna do to me? Should have never fucked with Irish Point. Oh. Tak ty vole, tak ten to teda pěkně srovnal se zemi. Takže kšeft byl zajištěný, tak to si myslím, že jsme to pěkně zpracovali, pěkně udělali. Jo, přijímáme, není problém. Ještě tady potřebujeme další prachy. Slaughterhouse is clear. Send your people. Hey, don't worry about the bodies. My boys will know what to do about them. Everything's in place. The butcher's on his way. Try to put that rabid dog down. Company C of the 614 Tank Destroyer Battalion during World War II. I trained as a medic, but I still carried a gun. Every man in our company was black. Army didn't know what to do with us other than they didn't want us fighting with the white men. Klemmbach was that little French town up there near the border with Germany, and we were ordered to take it. Now, the Krauts took out 3 of the 4 anti-tank guns we had, but there was no way in hell we were letting them get the better of us. We were determined to show we was just as good, if not better, than every other soldier in the service. I don't like talking about medals I got over there. Only way a man survives something like that is through the grace of God. Doesn't seem right celebrating a little piece of tin. No one knows I helped Lincoln except for you and John Donovan. Not that I'm keeping a secret, mind you. Just that nobody ever came around and asked about it. Takže, já myslím, že tentokrát už to máme pěkně udělaný, ale tady ještě byly nějaký prachy a já myslím si, že se mi teda nestačil všechny vzít. Takže se budu muset dostat nahoru. To jsem získal nějaké služby. Tady mám lékárničku, to se bude hodit. Teďkom s... Tady něco na zemi bylo? Jo, tady jsou nějaký prachy. A tady ještě něco. To bude asi teda dole. Tady nic není. Prachy. Ježiš, proč si schováváš? To nechci. Tady jsou prachy. Tady bude někde lékárnička. Jo, tady. A prachy. Prachy. Samý prachy. Tady máme jasný obrázek. To nic, kluci. Ještě moment, já se omlouvám, pánové. Musím projít. Penízky taky. Peníze mi rádi samozřejmě. Ano, jdem do prdele, odsaď. Sorry, chlape. Vzdycháte, ty vole.
Tak, každopádně tady mi to teďka píše, že se mám vrátit na Burkyho vrakoviště, to samozřejmě nechám teda na příští díl, nebo na spíš na další díl. Takže moc děkuji za pozornost, dámy a panové, mějte se fajn a samozřejmě zase brzy ozvu s dalším dílem. Zatím čau.